Zdar lidi, tady Doč a tohle je druhá část Demon Huntera, kdy vlastně procházím celou tu questovou linii. Jsem zvědavý, jestli jsem to stopnul v nějaký dobrý chvíli, protože teď vlastně dělám jakoby tu druhou část, kdy se dostávám z toho vězení a kdy vlastně jdu pomáhat blábla něčemu, nevím čemu, to se teď dozvím. A vlastně ta první část měla hodinu, tak jsem si říkal, jestli jsem to náhodou nestopnul 5 minut před koncem, ale uvidíme, no. Teď projdu teda ten zbytek toho příběhu a zjistím teda, co se bude dít dál. Tak, teď musím vysvobodit tyhle ty dva šašky. Tak a teď musím udělat 1 000 000 000 věcí, paráda. A nestihl jsem tu dárku zabít, škoda. Tak. Cože to mám dělat? Jo, zlikvidovat prostě všechny tyhle ty prasoidy. OK. Tak, nahodíme démon formu. Uvidíme, co... jak se to bude dávat. Zatím jako démon forma je v pohodě, no, to jo, ale... jako, ne. Já jsem si samozřejmě nevzal ty questy, které jsem si měl vzít, super. Jsem štěstím bez sebe. Takže jsem určitě tady něco dělal úplně zbytečně, full inclusion. Jasně. Jasně. Full energy, jo, takže já jsem měl celou dobu, jo, dobře, dobře. Tak jsem za idiota, nevadí. Jako musím uznat, že jako ten Demon Hunter jako má zajímavou lokaci, zajímavý startovní prostě příběh a tak, ale mám hrozně blbý pocit, že prostě, nevím, že to není všechno, co co jakoby... nevím, furt mě to nepřesvědčilo, že Legion bude jako dobrý, protože, nevím. Nebudu lhát, je to takový, jako, ne. Ne, prostě me. Jo, já tady vyspobozuju další ty šašky, super. A potřebuju tenhle ten řetěz. No, však to chci bindnout. No, hodnej kluk. Tak, koho ještě musím osvobodit? Tady to je šaška. Chytni. Jako ta jeho mobilita se bude využívat hodně v různých situacích, podle mě, jako dvojskok s tím, že může hodit glide, s tím, že ve vzduchu vlastně může ještě chargenout, to bude nechutný, podle mě. Ale třeba kecám. Jo, ale mobilita bude jako skvělá. Docela mě mrzí, že Blizzard nedělá to, že Blizzard dělá furt agility charaktery, jo, že prostě, jako, jasně, měli jsme DKčko, pohodička, jo, klídeček, ale potom prostě jsme měli Monka jako novou klasu, potom jsme čekali jakou dobu a boom, další klasa, zase agility klasa, Demon Hunter. Docela rád bych viděl třeba intellect klasu, nějakou novou prostě intellect klasu, protože ty spely v tom, dal by se říct, světě Warcraftu, tak jsou perfektní a určitě si myslím, že by se dala nějaká magic klasa vymyslet a že by to byla paráda, hodně velká paráda, ale prostě furt tam ládujou ty agility klasy, což jako samozřejmě spousta lidí uvítá, jo, ale já bych třeba chtěl vidět nějakou intel klasu. Protože to je jedna z věcí, která by mě opravdu fakt lákala. Ach jo. Juhu.
Jako samozřejmě tahle klasa naláká spoustu nových lidí, jo, protože je stylová, jo, spousta lidí si ji přálo už od počátku WoWka a Blizzard ji jakoby uvolnil, dalo by se říct. No, prostě je až teď, ale jak říkám, kdybych dostal nějakýho novýho magiče, jo, jako nevím, kombinaci mága a já nevím, nejsem ten typ, který vlastně vymýšlí jako hry a nový charaktery, takže vůbec nevím, jak bych to měl jako vymyslet, ale schválně, když už jsme u toho, zkuste mi do komentářů vymyslet, jak by podle vás měla fungovat, nebo jaká by měla být nová klasa, kdyby se jednalo o Intel klasu. Jo, tohle je docela zajímavý, schválně, kdo bude mít prostě tu nejlepší vymyšlenou klasu, nebo případně nemusí být ani Intel klasa, řekněme, že to bude, já nevím, Strange klasa nebo něco takového, nebo případně nová Agility klasa, ale zkuste schválně vymyslet novou klasu, pár jejich spellů, který si myslíte, že byly dobrý na ní, nebo zajímavý, a napište ji do komentářů, protože tohle mě teď fakt, když mě to tak napadlo, tak mě to hodně zajímá, co byste vlastně vymysleli vy. Tak, já tady postoupím dál na level 100. Uhu! Tak, a co tu máme novýho? Summon darkness around you and your eye, cloaking friendly target. Jo, takže to je jako smoke bomba, dalo by se říct, ne jako smoke bomba, ale že to je takhle, to bych si dal na shift 3, tam jsem měl smoke bombu. Co je tohle? Imprison. To je něco jako stun, to dám na Erko teda. To je zajímavý. A Blade Dance. Blum blum blum. Chance dodge. Pa, pa, pa. Jo, to je tam to, jak tam lítáte ze strany a stranu, jak magoři. Jo. Tak to dám na 4, 4, 5, Erko. Jo, všechno to mám, dobrý. Venge full retreat. Assault enemies. Jo. OK. A teď se ještě... Ne, nepodívám. Nejdřív animace. A my jdeme zachránit Illidana, paráda. Mhm. To by mě zajímalo, co se stane s Gul'danem v tomhle datadisku. To spíš Blizzard je disparatová. A se vsadím, že teď tu opici, co mu pomáhá, tak ji budu muset zabít asi. Jo, už je to tady. Já je zdržím, Gul'dane, utíkej. Tak nic, zklamání, doufal jsem, že jí sejmu. Khadgar zas. No, teď to teda tady pozabijím všechno. Vyzkouším si Blade Dance. Juhu! Paráda. Jo, je skvělý, že zároveň máte i dodge na chvíli. Taková smoke bomba, no. Smoke bomb! No jo, dobře, dám si ten talent. Chance additional shadow damage. Chaos strike has a chance spawn laser soul. Chaos strike je co? To je tahle ptákovina. To mě úplně neláká. Prepare to use the condom. Granats for overtime. Jo, retreat je teda, já se to vyzkouším.
Jo, odskočení dozadu a damage kolem sebe, takže to je disengage, to je Gčko. Disengage mám na Gčku. Tady samozřejmě další shadow damage a grenades, fury, jenže ten disengage o 10 vteřin rychlejc, to je taky dobrý a ještě vygeneruje 40 fury. Nevím. Zkusím to prepared zatím. A uvidíme. Honor Talents. Nic. Paráda. Jo, já mám rád ty pohybové ability a přece jenom 10 vteřin je hodně. No. Tak, stop cooldown. Samozřejmě podle mě nejlepší bude asi ten druhý talent, jo, Demon Blades, kdy vaše autoataky mají 75% šanci udělat ještě další shadow damage, ale zase tady nevidím, kolik dávají toho shadow damage, takže takový, ne, nevím. No, takže, bum, bum. Jo, a teď se mám přesunout tamhle. Jo, to je přesně ono. Stejně jako u Huntera, klasika. Jo, takže to je prostě moje. Jo, charge, charge, disengage. Charge, charge. Otočit se, disengage. Jo, pohybové ability jsou skvělý, jo. Takže ten talent, to je přesně věc pro mě. Tak, teď tu vyrubu, zkusím ještě to imprison. Jo, takže na minutu to tady prostě stun na minutu na démony. A ještě se pak podívám, jak to funguje na... Jo, to je jenom na démony. No tak na to seru, to dám na Zetko. A nebo, jako zatím to nechám, uvidíme. Pits. Pits, disengage. Tak, samozřejmě není to disengage, ale prostě, jak jsem zvyklý z toho Huntera, tak... Tak, plivačka. 20%, to je dost, no. Interrupt. Bydance. Tadle ptákovina. Snížení damage. Disengage. Charge. Jo, tohle combo disengage a potom charge, to je hodně dobrá věc. Blade Dance. Pic, pic, pic. Sek, sek. GG. Další prsten. Neck. Nice. Takhle mu neck. Umí tancovat v tomhle? Neumí, to je lama. No, dobře. Tak jo. Tak jdem dál. Já mám děsně ošklivý pocit, že teď už to bude jen pár minut a bude konec, jo? Že jsem přece jenom to rozdělil na docela na hovno to video, ale tak budem dělat jako, že je to všechno v pořádku. A jedem! Dobře, dobře. Počítám s tím. Počítám s tím, co tady. Ježíš Maria, tak mohli. Proč je to úplně stejná místnost jako před chvílí? No, dobře. Tak jo. Tak jo, chaos nova. Unleash the eruption of the fallen energy stunning stun a damage, jasně. OK, tak to bude na R-ku potom. Tohle bude shift R-ko, řekněme. Já si musím ještě přebindovat klávesy, to mám úplně píčou ke zdi. 4, Blade Dance, jo, zase AOE damage. Ten Demon Hunter tak fakt se bude specializovat na ty AOE damage, podle mě. Jo, ještě samozřejmě nevím, jak to... Ty vole... No, dobře. Ještě samozřejmě nevím, jak to bude... Jak to bude potom dál, až bude mít nějaký jiný ability a tak. Ale zatím všechno směruje na AOE damage a všechno prostě míří přímo tam. No, takže... Oh fuck! No, já jsem zapomněl dát glide. Ach jo, jo, dobrý. Ačka, teď jako... Proč se nic neděje? Nice. Proč se tady jako zabijíme? Teď to nechápu. Jo, my máme ty koule aktivovat. Au. Proč na něj sekají, ty, když mu nic nedělají? To jsou blbci, ty. Aktivujte koule. Hejo!
Jo! Brý, a teď co? Nikdy se zamrzlej. No, počkat, my je máme jenom zamrazit, jo, fajn. Dráááá, ty zvuky, celé dobrý, že můžu jako zachůzet, to jako vykástit. Jo, mít a prostě Blade Dance a fuck off. Sakra, teď mi furt vrtá hlavou, tyjo, jaký klasy vymyslíte, nebo jestli vůbec bude někdo tak originální, že ne, tam potřebuju rychle se dostat. Jestli bude někdo tak originální, že... Ne, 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 ne. Jo, nevyjel jsem mu damage. Blade Dance. Připomíná hrozně Monka, no. Jako, mohli vymyslet něco jiného taky. Jako, nestěžuju si, jasně, Demon Hunter, parádička, pohodička. Ale, Erko. Jo, takže to je AOE stun kolem mě, já myslel, že ho budu muset někam zaměřit. OK, to je fajn. A kolik to stojí Fury? 30. Tady myslím, že byl i talent, že to je potom zdarma. Nějak Chaos Nova a tak. Chaos Strike has a chance, ne, to není ono, to není ono. A já to pak musím najít, já se musím zorientovat v těch talentech. Teď na mě něco upadlo asi, ne, dobrý. Nevím, no, tak by mě zajímalo, jestli pokud někdo z vás byl u startu Pandárie jsem byl vlastně já, takže tam vlastně se nemusím na nic ptát, ale pokud jste byli, jo, teď musíme ty zrcadla nastavit tak, aby, pokud jste byli u startu DKček, tak by mě zajímalo, jak to probíhalo. Jo, že prostě, jestli to byl taky nápor DKček jak prase, jaký z toho máte vzpomínky, jestli to bylo jako zajímavě udělaný, nebo jestli to bylo hrozně zbugovaný, jestli servery padaly a tak dále. Jo, všechno tohle mě zajímá, takže klidně, klidně to perte do mě. V komentářích teda to napište. A jsem teda zvědavej, no. Tady to není vůbec jako špatný. Myslím si, že ten launch jako zvládli skvěle, air costume. Jo, pěkný, pěkný. Ten jsem se jim povedl, to je imprison. To je věce. Ne, kecám, je to hrozná sračka, ale i tak je to dobrý. Tak. Docela mě mrzí, že furt musíme jako nakupovat jídlo, to je docela otravný podle mě. Au, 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 poklad. Be mine. Ty zmrde. To je sráč. Je dobrý, já ho mám taky. Jo, tohle to znají Huntři, prostě klasicky. Otočení se, disengage, klasika, klasika všech klasik. Tak, waste, spásek, beam me up. A ještě nějaká blbost. A radar leader. Parádička. Jo, já nemám nasazenou helmu, paráda. Tak, teď teda na ten výtah se musím dostat. Fuck. Vlastně, musím se krotit. Gčko. No, já věděl, že to poseru, ty ve. To odhazuje takovou dálku, sakra. Pes si říká, Doji, nemačkej to, nebuď idiot, nemačkej to, posereš to, tyhle. Ne, prostě jsem si to musel máčknout, tyhle. Taky by mě zajímalo, jestli ve vzduchu můžete použít tu pětku a dostat se někam, jo, dostat se někam vejš pomocí vaší přeměny na démona. To je taky docela parádička. Jo, že vlastně dvojskok, potom budete někde jako vejš a potom dáte pětku a dostanete se někam, jako sice 5 minut cooldown, no, to je samozřejmě úplně na chuj, ale fits. Ale prostě, že to bude další mobilita navíc. Jo, jasně, tak já jsem teď samozřejmě, jo, už jsem tam chtěl skočit, jo. Dobrý, dobrý.
Sem? Mám chtěl skočit? Hall of Judgment, to je co? To je tohle, doufám, to úplně nahoře, protože teď už jsem mohl vyskočit na několik věcí. Jo, Hall of Judgment. To byly docela jatka, ty koukám. To jo, Bastilaxy, pohodička. Pohodička, chill, vůbec se nestresuj, ty jo, už běžím za tebou. Zengage. Já se musím naučit, jak se to jmenuje. Retreat. Takže disengage furt. Retreat mi přijde takový úplně stupidní. Tak, helm, ukáž, jak vypadá helma. Zajímavě, no, ale tak to, co nadělám. Tak, teď tady mám něco udělat, Pool of Judgment. Aha, to bylo ono. You were not prepared. The enemy came into our world. Their only desire to extinguish all life. They slaughtered our loved ones. They razed our homes, our cities, and our sacred places. You tried to stop them, and you failed. And so you came to me. Nothing remaining of you but rage and determination. And you learned that the things that once tormented you could give you power. Now you see that there is no sacrifice too great if it brings an end to the Burning Legion. But... Lord Illidan. Demonic energies course through our veins. They gnaw at our every thought. What makes us any different from the monsters we fight? You question the Master. We will not sit idly like those on Azeroth, waiting to become the demon's prey. We will take this war to the Legion's worlds and prey upon them! The difference between the demons and us. They will stop at nothing to destroy our world. And we will sacrifice everything to save it. The Legion will know of this victory, and they will fear you, my Illidari. Now, you are prepared! You are prepared, jasně.
To bych se divil, kdyby tam nedali nějakou takovouhle zmínku o tom. Počkat, follower. Oh my god, už zase followři a tyhle ty píčoviny do hajzlu. Ach jo. Dobře, takže jsou tu někde vystavený, že bych se na ně podíval. Ne, takže jenom podle toho obrázku. Kind son for his loss, blablabla. Ten modrý vypadá nějak jako... Jo, takhle, tenhle mu věří Illidanovi a tenhle už mu tolik nevěří. Čekaj, tak budu věřit Illidanovi nebo nebudu věřit Illidanovi? Já mu věřím, Illidan je pohodář. Blur. Jo. To je Evasion, takže F-ko. Zabít Prasoida a vzít jeho power, není problém. Pokládek. Tamhle další. Ty filutové. Čekaj, kde jsi byl? Kurva, teď blbej cooldown. Si musím počkat, abych viděl ten poklad, protože teď ho nevidím normálně. Tak 15 vteřin počkáme, není problém, počkat, ta helma. To je teda lepší a má tady mastery místo haste, takže do toho jdu určitě. A poklad. Kde? Jsem ho tu viděl někde. Sakra. Nevadí. Tak jo. Tak jdem. Jdem do háje. Jo, tady už je mrtvej, takže musím počkat, až bude zase naživu. Jo, jasně, tohle přeskočit nejde. A když se mě upadnou do díry, to bylo v pořádku. Tak se ukaž. Akorát teda je velký zklamání, že Blood Elf sice je lepší klása do PvPčka, ale... No, i když uvidíme ještě. Jo, ono možná to je v kombatu jenom. Nebo možná taky ne. Pamatuju si, že Night Elf tak prostě běhal vždycky s jednou rukou vepředu, druhou vzadu a vypadalo to hrozně dobře s azenotkama. A tenhle ten mrzáček tak běhá jako, že má po straně, ale možná, že to je jenom v kombatu, takže jakmile bude v kombatu, takže to zase nahodí. A musím to pak vyzkoušet, no. Každopádně samozřejmě Blood Elf tak je horda, takže... Horda to je prostě srdcovka. Teď si taky myslím, že Horda bude hrozně ounit všechno, jo, protože... A už je to tady. Protože... Jo, ještě ne. Tak teď. Protože máme lepší racialky prostě v PvPčku. Teď jak bude... musí nějak změnit humanovou racialku, myslím. Že už to nebude insignie. A... Jakmile to jakoby změní, tak ten human už podle mě nebude až tak dobrý. Nevím, co mu dají místo toho, nebo jestli už to změnili, musím se potom podívat. Nebo jestli víte, jestli někdo z vás ví, co vlastně na Legionu potom má za racialku místo medailonu, tak určitě zase napište do komentářů, protože to mě zajímá, nebo já si to samozřejmě najdu, ne, to asi, ale víte co, jsem hrozně línej, takže, no, takže tak. Ale... Mám tvou power, kámo. Ale podle mě už nebudou tak dominantní, jo, alianční. Jo, vidíte, jak běhá, jak má prostě jednu čepel vepředu, jednu vzadu. Jo, a takhle neběhají ty... Počkat, ale tohle... Ne, to nebyl Night Elf. To je deprimující. Jo, taky takhle stojí. No, uvidíme. Nazdár. Co
No, teď. Jdeme na to. Are you prepared? To si kluž. Jo, samozřejmě počítejte se spoilerama, jo, v tomhle videu i v tom předchozím, jako mám takový pocit, že když jako se na něco takovýho díváte, tak s tím máte počítat, no, ale řekněme, že radši vás ještě upozorním, no. Když to trvá roky, ty vole, jsem se zase jako jenom proto. Říká, cože mám, reportu, bla bla bla, ok. Tyhle, proč tu mám ty neutrální zaplý, to mě deprimuje, musím to pak přendat. Že smrdím jako démon, jo, to ti dohnuje, tyhle. Jo, tohle skipnu, protože to jsem viděl a to se podívejte vy, spíš, ať vám zase něco nevyspoileruju, i když mu se to vyspoileruje stejně. What the fuck? Už mě to koplo úplně dozadu. Jo, takhle, hranice pohřební. No, prostě Volgin umřel, no, jako, měli jste se podívat na videa, jo? Já se to nemůžu, jestli teď jako bude někdo jako kvičet a tak. U Spectral Sight, teď zjistím, že spousta z nich jsou démoni, jo, vidíte, že tady démoni, jo, že to je past. It's a trap! Tak jedu hrozně zrektit, podle mě. To je trinket. Agility haste, to je úplně... No i když možná místo té vrhací díky by se to hodilo. Protect War Chief. Tak jo, jdem na to. Koho mám teda zabít nebo co? Jo, pokecat si se Sylvanas. Vážně, musím až nahoru, fajn. Čau Sylvanas. No, to si píš. Jako jak to není namluven, tak je to hrozně marný, tyjo. Teď jak jsem hrál ty Star Warsy a jsem zvyklý, že to je všechno namluvený a pak se tam objeví tyhle ty trapné titulky, tyjo, to je takový jakože... No tak ty se rozjela, Sylvanas. To je velký skill, velká animace. Jako čekal jsem aspoň od těch hrdinů, že budou mít nějaký ultra super animace, tyjo, a to je normálně natahování luku, tyjo. My god. To je marný. To je škoda, to je propáslá příležitost podle mě. Aha, no to nemíří na něj, tak to... Neutíkej! Dobrý. Potřeba na F1, či to spíš. Heja! Jako spousta lidí bude hrát toho Demon Huntera jenom z té zábavy toho skákání a té mobility. No. Ono jako, že by byl úplně jako super nějaký ultra mega jako zabíječ, říct úplně nedá, jo. Ale ta mobilita je hodně zlá. No, že prostě to jsou jatka, tyjo. No, heja! Charge! Heja! A tak dále, jo, takže... To je prostě pecka. Jo, a to je hlavní důvod, proč budou hrát právě Demon Huntera, no. I mě to docela jako začíná lákat, jako ne, že by mi přišel jako kdo ví jak dobrej. Dost mi přijde, že se jako zaměřuje na to AOEčko a to není úplně můj styl, spíš mám radši burst a takový ty sneaky charaktery, jako je Roguna. Samozřejmě tenhle má tu mobilitu a všechno, no, takže dal by se furt říct, to je, že je to hodně blízký Roguně. Ale ta Roguna, no, to je prostě srdcovka. Airport Illidari Camp. Illidari Camp, to je tam někde, tak já se tady stáhnu. Mám nějaký goldy aspoň, 800 goldů, fajn. Juhuu!
A jedem. Jsem tak šťastný. Illidari Camp. Doufám, že to je dole. Buď je to dole, nebo nahoře. Jo? Tak já sázím, že to bude pod zemí. A jestli to nebude pod zemí, tak budu hrozně nasranej, protože to bude nad zemí a budu to muset obejít jak kokot. Hrozně. Takže jde se na to. No! No proto. Bože, ať je to pod zemí. Ať je to pod zemí, tyhle. Musí to být pod zemí, tam jsou varloci, všechno, to musí být pod zemí. Jestli to nebude pod zemí. Bože, řekni mi, že to je pod zemí. Ne, není to pod zemí! Do prdele, já to věděl. Já to věděl. Prostě 50% šance a já se netrefím, ty vole. My god! A, nevadí? Tady bude někde výtah, myslím. Ach jo. Čekat, proč nepoužiju lítáka? Jo, já nemám lítání, asi z největší pravděpodobností, nebo mám. Schválně, potřebuji mounta. Invincible. Bože, řekni mi, že lítám. Jo, dobrý. Ten Invincible není nějaký špatný, to je vůbec. Tak, a Illidari Camp. Tady pokecat a tady je nějaká opice, ukáž, co máš. Vůbec nevím, Nether Shard. Co za Nether Shardy? To budou ty invaze, podle mě. Jo, jasný. No a teď prostě invaze, kdy někam jdete. Jo, Fallstone, takovýhle sračky. Kde někam jdete a zase zabijíte 1000 milionů démonů a tak dále. Jo, takže zajímavý. Mě by spíš zajímalo, kde je prodejce mountů. Jestli teda mají prodejce mountů, tak bych se chtěl nakoupit ten zbytek těch mountů. Ale... Nebo jestli mají jenom jednoho toho mounta? Ne. No, uvidíme, pak to vykoumám. Každopádně tohle je teda finále v podstatě, tady by se dalo říct, že to jakoby končí nebo nekončí, musí se udělat, nebo že bych udělal tu invazi teda, jako abyste neřekli, že jsem kretén. No, počkej, kde jsou ty invaze? Ty vole, ty jsou až tamhle úplně někde v prdeli. Doufám, že to nejsou 2 minuty under invasion. 2 hodiny, no dobrý. No to jsou alianční, to tam nejdu. To je taky nic, Northrend nic, Pandaria nic, Northern Isles nic. OK, invaze zase někdy příště, protože teď už mám Demon Huntera úplně plnou hlavu. Tak jo, tohle by bylo. Vypadá to docela zajímavě, ten Demon Hunter podle mě spoustu lidí začne nudit. Spoustu lidí ho bude hrát a během chvíle tak najednou si řeknou, ty to je typ na hovno, já si jdu zahrát svou Rogunu nebo svýho Vara nebo něco takového. A neosloví úplně všechny. Samozřejmě spousta dětí tak úplně, jo, Demon Hunter, moje bradavky, jo, to je něco, jo, a prostě budou hotový, jo, a budou hrát Demon Hunter, i kdyby prostě byl úplně na hovno, nebo i kdyby je nebavil. Jo, tak prostě ho budou hrát jenom proto jako Demon Hunter, jo, to je síla, to je prostě masakr. Jo, ale jinak si myslím, že spousta lidí jako na něj zanevře velice rychle. Jo, stejně jako spousta lidí se potom vybodla na toho Monka, protože Monk nebyl až tak, nevím, jako fajn, měl dobrý věci. Měl zajímavý ability, jako Touch of Karma a tak. A tohle mi docela dost chybí u toho Demon Huntera. Jako samozřejmě, nehrál jsem ho potom dál. Ale přijde mi to jako zatím surovej damage, přeměňování do démon formy, v tom dělání zase taky nějaký damage a tak dále, ale prostě chybí mi tam nějaká ta šťavnatá věc, jako třeba u mage byl alter time, jo, a vracení se v čase, to mě hrozně bavilo, to bylo prostě úplně něco neuvěřitelného, to bylo prostě úplně zážitek, jo, protože to si pamatuju ještě z Doty, jak tam byl takový ten stupidní pavouk a vždycky se vracel v čase, já nevím, jestli je i v Dotě 2, ale bylo to hrozně dobrý, ale tady mi prostě chybí něco, jo, je to zábava, ta mobilita je hodně silná, hodně to lítá, je to
fan charakter, jo, ale jestli ho budu mainit, nebo jestli ho vůbec budu hrát, nebo jestli by mě třeba nalákal do WoWka zpátky, tak tím si nejsem jako zcela úplně jistý, no, ale uvidíme, kdo ví. Každopádně tohle byl můj průchod Demon Hunterem. Nepamatuju si teda nedíval jsem se ještě, kolik to vůbec bylo dohromady. Myslím, že do 2 hodin byste to měli zvládnout bez problému projít. Pokud se vám video líbilo, hoďte like, pokud hodně, hoďte odběr, budu moc rád. Přejte se k nám na Facebooku, je nás tam málo. To je ode mě všechno a zatím se mějte.